Nyní bychom se podívali na dalšího scholastika, což byl Nikol Oresme, který žil 1320 až 1382. Tenhle ten člověk, který tedy také patřil ke scholastikům, napsal dílo, které se jmenovalo o původu, podstatě zákonu a změnách peněz. Jak můžete vidět, má to takový krásný, krátký, jednoduchý název. Ten Nikol Oresme v podstatě přišel v tomhletom díle na takovou jednu zvláštní věc, která se v té jeho společnosti dělá, která se týkala peněz. A to je věc, kterou my si teď vysvětlíme. Vemte si, že tady máme dvě naprosto stejné mince. Můžete vidět, že vypadají skutečně úplně stejně. Tady ta mince má nějakou nominální hodnotu. To znamená, to je hodnota, která je jednoduše řečeno na té minci napsána. Tohle to je 50 koruna, tak má nominální hodnotu 50 korun. Tahle mince úplně to samé. Opět můžeme vidět, je to 50 koruna, máme tady číslo 50, tak nominální hodnota je 50 korun. Ale teď si představte, že dojde k něčemu takovému. On totiž Oresme si všimnul toho, že ta mince, nebo respektive to ještě nebylo žádný extrémně překvapivý zjištění, že ta mince se pochopitelně skládá z nějaké slitiny. A budeme předpokládat, že ta mince je dělaná tak, že tadyhle půlka té mince, tato, je drahý kov. Ano, jinak řečeno třeba, můžete si představit třeba zlato, stříbro, nebo něco takového. No a polovina je zlato a ta druhá část, to bude prostě nějaký obyčejný kov. Ano, to znamená 50% té mince tvoří ten drahý kov a zbylých 50% tvoří nějaký ten obyčejný kov, jo, nějaký obyčejný materiál. Jo, a oni prostě to takhle slijou dohromady a vznikne jim z toho tato mince, jo, která má nominální hodnotu 50 korun. Pokud je taková situace, to znamená, ta mince má skutečně oficiálně deklarované, je prostě oficiálně stanovené, že 50% té mince by měl tvořit ten vzácný kov a 50% nějaký ten běžný kov, ten obyčejný, tak je to všechno v pořádku, protože to splňuje takovéhle pravidlo. A budeme předpokládat, že takovéhle pravidlo skutečně existuje. No a tím pádem reálná hodnota, to znamená ta skutečná, je taky 50 korun. Jenže teď vznikl problém. Oresme si právě všimnul, že občas se vlastně stalovalo to, že panovník musel, vždycky když se chtěla vytisknout takovéhle mince, tak panovník do toho musel takhle dát nějaký to zlato, že jo, nějaký ten drahý kov. Jenže panovník si říkal, no tak ale proč bych tam dával 50% drahýho kovu, tak prostě toho drahýho kovu tam dám méně, jo, a toho drahého kovu tam dal prostě jenom menší část. Jo, vidíte, že tady to tvoří 50%, tady už menší část. No a zbytek zase doplnil tím klasickým, jo, nějakým tím obyčejným kovem, nějakým tím obyčejným materiálem. Jo, to znamená, když se na to podíváme, tak můžeme si všimnout, že vlastně tady on ten panovník prostě nechal ty mince lít z menšího množství toho zlata, respektive z toho drahého kovu. A tím pádem ten panovník pochopitelně ušetřil, protože ten zbytek toho zlata si vlastně mohl nechat, jo? Nebo to respektive mohl to použít při hospodaření státu, v tom státním rozpočtu třeba na něco jiného, třeba na armádu, jo? Nebo něco podobného. Ale prostě je fakt, že tím ten panovník z toho měl nějaký prospěch, protože tam nemusel dávat tolik toho zlata. Takže teď si všimněte, co to udělalo. Ono to tedy udělalo to, že tadyhle to, jak jsme si říkali, nominální hodnota byla 50 korun, protože tohleto je 50 koruna. Reálná hodnota, protože to splňovalo to pravidlo 50%, 50%, tak byla taky 50 korun. Jo, to je v pořádku, to je výchozí situace. Jenže tady nominální hodnota je 50 korun, to je zase ta hodnota, která je na té minci napsána, ale reálná hodnota je kolik? No reálná hodnota už je nižší, protože si můžeme všimnout, že toho zlatého kovu je tam míň. Správně by ho tam mělo být 50%, znamená tohle by tam mělo správně být. Ale teď je ho tam méně. Jinak řečeno, hodnota téhleté mince je menší, nebo ta reálná hodnota téhleté mince je menší než reálná hodnota téhleté mince. Protože v téhleté minci je víc toho zlata. Tadyhle je tam toho zlata míň. To znamená, reálná hodnota je menší než 50 korun. Jo, plácnu třeba 40 korun. Ku příkladu, jo. Tak, no a teďkon, k čemu to vlastně povedlo?
No, ono to v podstatě vede k tomu, že si všimnete, že obě dvě mají prostě nominální hodnotu stejnou. Jinak řečeno je tam napsané stejné číslo. 50 korun, 50 korun. Reálná hodnota tady toho je ale větší než tady toho, protože tohleto tam v sobě má víc toho zlata. To znamená, to je ta skutečná hodnota, ta reálná. Jenže k čemu to vedlo? Ono to totiž vedlo k inflaci. Proč? No, protože si představte, že tady budeme mít nějakého člověka, třeba obchodníka, to je jedno, a on tady má nějaký výrobek, který má hodnotu 50 korun. Když budeme uvažovat takovouhle situaci, to má takovouhle minci, to má já mám u sebe teď takovouhle minci, která má skutečně nominální hodnotu 50 korun a reálnou hodnotu taky 50 korun, tak já takhle za ním přijdu, jo, tadyhle s tou mincí, jo, s touhletou, dám mu ji a on mi takhle dá ten výrobek. Ono to již podstatné je, že lidi, jo, ty obchodníci, jo, hlavně třeba v našem případě tenhle ten obchodník, oni to již považují za důležitou ne nominální hodnotu, ale tu reálnou. Jo? Což je jako v tomhle případě trochu problém, že já jsem za ním přišel a ta reálná hodnota byla 50 korun. On se na tu minci podíval a říkal, jo, tomu věřím, že to má prostě 50% zlata, 50% toho nějakého obyčejného kovu, OK, v pořádku, mince má reálnou hodnotu 50 korun, dám ti výrobek za 50. A všechno bylo OK. Jenže když si představte úplně tu samou situaci, zase tu máme obchodníka, ten má tady zase nějaký výrobek za 50 korun. No a teď já za ním přijdu, ale s touhletou mincí, která má reálnou hodnotu nižší. Jo, tohleto, to je naše nižší, nebo ta mince s nižší hodnotou. Já za ním přijdu, on se na tu minci podívá a říká, ale jako já jsem mezi lidma slyšel, že jako panovník do těch mincí dává míň toho zlata. Jo, tím pádem já vím, že sice je na ní napsáno 50 korun. OK, jo, tadyhle, to bylo tadyhle to, jo, 50 korun. Je to na ní napsané, OK, nominální hodnota je 50 korun, ale já vím, že tam toho zlata je míň. Já vím, že reálná hodnota té mince je ve skutečnosti 40 korun. To znamená, tady za to, za tenhle ten kus, mi nestačí jedna tahle ta mince. Musíš mi dát ještě, třeba, jo, jednoduchý příklad, ještě jednu. No, a tím pádem já mu musím dát dvě a on mi pak dá tenhle ten výrobek. No, pochopitelně tady dvě mince by měly hodnotu teda 80 korun, že jo, což by nám nesedělo s tím výrobkem, jo, ale to je jenom příklad. Jo, prostě faktem je, že za tenhle ten výrobek se musel zaplatit prostě víc. Jo, nestačila ta mince v hodnotě 40 korun. Museli jste mít minci v hodnotě 40 korun plus ještě něco. Jo, v našem příkladu jsou to prostě nějaké dvě mince. Jo, tedy si všimněte, že tady prostě vzniká problém v tom, že tenhle výrobek, on je jakoby v té nominální hodnotě dražší. Jo, všimněte si, že tahle ta mince má nominální hodnotu 50 korun. Jo, když to přepočítáme přes ty nominální hodnoty. Tady, tahle ta mince má taky nominální hodnotu 50 korun. Jenže ještě jsme mu museli zaplatit něco víc, protože reálnou hodnotu to mělo jenom 40, tak jsme mu museli zaplatit, jo, ještě něco navíc. Jo, ještě minci, která měla zase nějakou nominální hodnotu. No a všimněte si, když to přepočítám přes nominální hodnotu, tak tady za ten výrobek jsme zaplatili nominální hodnotu 50, tady za ten výrobek jsme zaplatili nominální hodnotu vyšší, jo, třeba 60, 70. Jo. Tím pádem tenhle ten výrobek je dražší, no a tím pádem to znamená, že to vlastně mu se říká takzvaná inflace, když ceny jdou nahoru, respektive když ten výrobek je dražší. Jo. Všimněte si toho, že tady právě dochází k tomu, že teda tohle to, co vlastně ten panovník dělal, jak do toho dával míň toho zlata, tak to nakonec prostě vedlo k inflaci, to znamená navyšování cen těch produktů. Jo, ve skutečnosti prostě se za ně muselo platit více.